Vítam vás z nového videjka. Dneskajšom videjku pôjdeme hrať rankedy. Ale ešte prvá vec, konečne už máme Juice WRLD, som dostal toho anime zadarmo. Takže ho vidíte, tu on má jeden style taký anime. A to je, no okej. Môžeme sa vehnúť do videjka. Inak na Alze sú teraz zľavy na SteelSeries produkty. Jo, všechno. Můžete si koupit Apex Pro Mini, což je za mě asi ta nejlepší klávesnice na Fortnite. No. Najlepšia myška je Final Mouska. Přesně, ale klávesnice, tam Apex Pro Mini si tam můžeš dát úplně všechno. Ale koľko stojí vlastně Final Mouska? Final Mouska už je nedostupná a stojí 189 €. To Což iba? Jo, a což je u nás To prostě tak 1000 € minimálně. To u nás je strašně moc. Kamo, U nás je to 4-5 toľko? tisíc. 189 € Final Dá to Mouska. zase na to, že to je taky vzácné? 198 nebo 2, no 198, 198. Kamo, to je málo, Na to, že to- 198 €. Kamo, na to, že to je Na to, taky že je to vzácné? Final Mouska, veď taká myška ona stojí normálne. Já jsem fakt demon. 100 € normálna. No, tu Doktora. proste každý, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, Leši, my jsme 7, dneska šli do školy, jo? 8, 9, Dneska 10, jsme dělali něco 11, s Vincema a 12, my jsme tam pistoli, 13, jo? 14, 15, 16, 17, Jdem na 18. jachtu, pojď tam. Minimálne Airko. 18 Juice WRLDov je tu. Ne, jdem na jachtu? Ne. Okej. Nejdem na jachtu. Jdem na... A já, kam ty nevíš co? Já jsem prostě něco lepil a ono to bylo strašně horký, jo? To byla taková koule a jsem na to přiložil. Tam byla díra, já jsem to do toho dal. Mě to strašně spálilo prstkami a strašně to bolí. A jak hráš Fortnite, keď máš spálený prst? Já to mám jenom na začátku, ale nějak to zvládám, to Fortnite teda. No tak Hej, hejka. ty se jmenuješ Skibidikaj Podtržitko? No jo, No. podtržitko. Mojou inšpiráciou bol Moon. Inak dajte odber Moonovi, Studio Moon TV. Hej. Dajte mu odber, on má 4 kanály, sa mi zdá. On ma inšpiroval. Jo, a padá sa mi, že je jeden, no typci padajú, neviem kde ani. Ale niekedy padá, že raz, dva, tej. Jedna skladá, maximálne dve, kamo. 1-3. 40 sekúnd na Vrátě helikoptéry, jo? Už dlho ich je tu. Bugy, Pistolka. mamač, pištolku Počkej. mám. Poda mnou. Já jsem si chádal ta NPC. Pomoc, No, pomoc. kde? Tady jo. Nice, dobrý. No, Nice. ja už som ho zabil. Toho? Dobře. Kamoč. Kamo, ja chcem aj jednu zbender. Jak to rozdělil? Někdy říkej jak chceš. To nemůžeš říkat mým vlastním jménem. Ne. Je to jedno. Jeden fanúšek vie, jak sa volá muž. Aj chlapil. Snad to Je niekam Adrix. napíše. Tak asi to má v bedě, ne? Adrix. No. No, podľa mňa Adrixové meno vedia všetci. To je pravda. Myslím si, že za chvilku, že lidi na to přijdou, jak se jmenuji, protože jak ty si to teďka mám řekl, kámo. No ja som skoro každého meno už šekl. No kámo, to je taky, nevím, divný. Já tě budu říkat Skibide. Proste, skibi. Kámo, můžu ten granátom, ne? Kľudne. Len zabij toho typka, toho kyta, ale Počkej, za já tam typkou tam. hodím tohle. Tam hodím tohle, jo. Asi všichni myslí, že jsem to já. Já vím lidi. Já se úplně žeru. Dead. Nice. Můžu to... Oh Pozor, shit! typci. Drž to revive toho. Desem. Double. Double, drž. Dobrý, já se dám jedničko ještě. Dochádza mi Mateo inak. Oh! 45. Knock. 30. 2x30. To je bot? 30. No.
Aha, to je Henchman. Tam typek má jeden málo. Kámo, to je strašný. Jsou tady strašný přetlaky, A jo? toto je v pohodě, tyto typci, ale mne typek utiekol. Chlopile, chceš tu? Haló? Chlopile. No čo? Dobře, Čo? No pozri, jaké fájl som pobral. Ty kokos. Hej, butli! Dáme ich, že? Asi áno. Ty kokso, to čo postavili? Bungalov. A počkaj, ten jeden typ... Jo, Typci. no. Jdu s tebou. Jirko? Kamo, kde sú? Jdu prčit. Nok? Táto je době toto. Už ďalších nevidím. Kaj, teďka něco řekla, ale vystříhneš to, jo? Co? Ne, kamo, Okej, napiš to radšej. Kamo, já už to jednomu tu napísal. Přesně. No, dobré. Po videu mi to povíš. Do pič... Jdu, Za jdu, jdu. posral. Sorry, já vyjadření, ale... Tebe? Dobře. Kamo? Dám zóna. Kamo, dám zóna. Vy nevíte co, kamo. Hej, vystříhneš to, jo? Já ti to pak řeknu. Kaj, No čo? Čo? já jsem mu říkal jménem. Neříkal. Rád mi Co? to povedal, hej. Nevadí. Nevadí, to vystrhni. Takže oni si to, ale diváci si to určitě nevšimnou. Všimnu, asi všetci by som povedal. Máš granáty? Ja som pozeral tie videa chvíľku, ale nikto nepísal naše mena, že Káji, ty si tam povedal tomu a tomu tvoje meno. Nikto to ešte nepísal. A podľa mňa, keď budeš už slavný youtuber, tak tieto videá budú úplne zabudnuté. Tiež si myslím, to už bude ďalší content. To už bude Inak potom proste- prídete na stream, budeme streamovať spolu s Chlopilom, s Schmidtom, A Adrixem ešte? Adrexem, možno, Som a písal chvíľku s Adrixu. Lidlem, že toto, a budeme natáčať teda streamovať ten live event. Takže sa Ale prídete na to. dneska s počkaj, Adrixem hrám Ten den, denné v sobotu, nebude. nebudú vychádzať videa, ale budem streamovať potom večer. Hej, ale víte co? nebudeme Pojďme Od streamovať. 9. Od 7. budeme streamovať s ale mu Chlopilom. přibude nějaký mod na to, takže možná to budeme hrát Možno. jako... Ne, Ale- minule i v chat OG season Kámo, sme ale mali mod, už a to ale bol ten iba Juice pre WRLD už mal poslednú fázu. A tam Ja sú som vidieť tiež aj nejaké videla. anime, také postavičky. No však to bolo na tom loading screene, alebo čo to je? On ten Juice WRLD bol taký animovaný. Jur, Poďme fajtiť, tu dole sú Chlopile, fajty. máš co to? Máš na to? Ty showgamey? Mám Granátky? nič. Granáty. Teda Idem, ne ja granáty. idem fight. Nemám Rakety. rakety, nemám. Lol. Počkaj, ja takisto. no. Nemám, ja ti na to nic neřeknu. Můžu mu říkat Pojďte fight. přezdívkama, ne? Co? Můžu mu Tam říkat jsou přezdívkama. fight. Můžu ti říkat přezdívkama. No Leoš mi můžeš říkat. No, To kuví. je dobrý flash. Tam zase kámo ten. 15, 2x15, niekoľkokrát Poviem vám 15. moje dva také hlavné prostě, čo ma Tady? inspirovať. Kámo, tak to je docela dobrý level. A Tamhle pak ti to hodím. To taky. O, Kamo kamo, Hudky celkom rešpekt na to, že sa tam dostal, sa ten hneď po prvom kole ho vyradili. pomoc, to ma zabil. Že to jsou bajt? Tak je pravda, to je taký. No. Nebaví ma to. No taky lepší nebaví. Žádný rage. A jdu? Jo. A kde jsou ty psi? Tu dole. Ježiš, já vstoupil! Ja som ho knockol. Jdeme tam, ne? Dobrý, jsou pryč. Já si řeknu o revive. Dělej revive. Ten písičko. Chudá.
Kámo. Máš nápad do Jarka, Kaj? Přišel odvoz. Kaj, do Jarka. Přišel odvoz. Já vám dám všetko do Jarka. Přišel Do odvoz. Jarka, máš do Jarka? No tak díky mi to. Hej, tam na zemi sú. Pojďte, tu máte, přišel jsem jako odvoz. Glamour, blondy, glamour. Jo, Co typy? Kde? glamour, blondy, glamour. On bude tu v keříkoch, ne? To zkusím taky. Kudá? Tu je, já po mně. Ten crack! Pojďme, máma. Dva, jak? Ice Spice, jo? Ice Spice. Ice Spice. Dead? Vytáhl jsem. Tak tě mi Jos. do snipy. Moment, 6 taky. Jo, tady nahoře! Prozradil ho můj bot. 50. Crack. Dead. Můžu? Co? Já na tvoji radu. Kde je náš vrtulník? A tu. Pojďte. Tak, jeden. 37. 38 crack. Mám minigun, jeden typek tu. Kamo, já jsem taky slabý. Já mám dvakrát nepustí. Nemáme klaren. Kámo, dostal jsem se. No tak já mu plám okamžitě. Pojďme už aj TNT. Že ani já nenavidím. Se prostě nedá. Prečo ho odstráň, ja som na to dvakrát toto prežral. Přišli se na druhou sezonu tam, už tam. No dobré, už jsem sláka, že jsi někde v ryti. Nejsem. Hej, na čo pridávali. Pravda. Takže ja som slabý hráč, ja som hral. Já to mám na kolečko, hoši. No tak já jsem nejlepší řadí světa, ty krása. Ty krása. Je to zabít! Mátl. Dost. Mám jenom Šmita. A většího priorita to jsem dead, no. O, flaregana. Vystřelím, proč ne? Komu? Kde je Tomáško? Ten Schmidt. Je u kompu? Yep. Nice. Pojď Tomáško. Tak, a ještě jdu pro vás, hoši. To tady kašlu. Jedna V. Nemusíš kašľať na to, lebo už vedia o nás typci. To je jedno. Ja tu idem prosím. Ještě jednou, bus. Tu ma určite nenajdu. Ty krása, jsem pomat. Teďka z toho bota. Můžu.
Tohle? Tohle, no. Hej, tohle jsi chtěl, ne? Tak. Dobre, poď. Ježiš. Dobre, poď. Ja pôjdem prie ten airdrop. Vyhoď mi tú zbraň a ja si pôjdem prie airdrop aj s nábojmi. Možno túto hru ešte vyhráme, podľa mňa. Nežiješ, kámo, to sem neviedel, že ty žiješ. No Leoši, a kvůli komu žiješ, ale? Kvôli najlepšiemu hráčovi, Riddlovi. No. To si zase připálil, ale jo. Oh yeah, Likado. Ale když je, Víte, že když tady budete zvonit dlouho, tak třeba budete spamovat to Ečko, když budete zvonit, tak on se rozbije. To fakt, Dvakrát. to jsem nevěděl. Kámo, mě padlo, že Sky. Nice. Mám tady však nemá 10 dečka, mám jich 20. O! Zapek, autem. Jo. aha, já jsem tu pustil toto s kudelkou. Aha. Já tu mám ty live event. Co? Jak? Nemůžeš. Nemôžeš. Mám. Kedy Nemám. děláš ty v sobotu, nie? Dneska. Odkedy je toto otvorené? Tu, čo bol na tú season. Hej, víš co? Wow. Tak mi počkej. Traplexa. S tým Snoop Doggom. O sam. Co? Je tomu... Ty zlevíme máme 30. No nie, 30. 30. Poďte sa pozrieť, je tu Snoop Dogg a jeho koncert. Sy. Eminem bude dead? Počkej. Sorry. Tak žilkou to změnilo jako oni ne. On mi dal snipe, ja to nehrám, kámo. Ty psi kempej. Kempej. Zada! Ty kráko. Naskaž. No jasno, ten typek. Ale když jsme... Naši dělají! Vždyť! Jdeme pri kraji a vysedneš a hodíš ho na auto, jo? Jo, vysedneme a hodíš ho na auto. Jo, tak víš, no, lož. Kryjte, pojď, ne. Jeď! Čau. Proč tam jsi dovnitř? Nemůžu! Můžu. On mi tam zavazí! Naši, nejeď tam! Co? Já to musím dohrát! Já musím! Kamo, ne, to nemusíš končit, dohraj to aspoň. Nevíš to. Aspoň to dohraj. Ty kamo. Ty co děláš? No já tě. Kamo, mi jste povedal. Co ještě? Dělej! Ty krásno. Musím se zatěžit matro. Ne, protože tam jezdím. Musím se zatěžit matro. No, tak. Kolik to, po kolika to bere? Po jednom. To bych nehodil. No, nejde zničit. Ty už končíš? Tak aspoň ešte, počkej, už mi to ešte počkej, kamo, aby ti to nedalo mínus, dá ti to mínus a veľkej. Co? Nahoře, no. Oh, 130! kámo. Máme určitého pick-upa. Pak nic. Děláš. No, mě počkej, tak to dá. Nejseš mimo. Jsem blízká Barsa. Blízká Barsa. Ja. Kamo, kemper. Ešte aj s pumpou, ešte aj tohto. Nevadí. Kamo, kemper. Já jsem musím učit. Ale ja. 5. místo.
Poď. Anela. 97% na platine 2. 79% na serveru 1. OK, pre dneskajšie video to bude všetko a ja dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj. Ahoj.